Teď po pauze začneme přednáškou profesora Flegra, který teda nebude mít prezentaci, takže kdo z vás měl problém s tím, že neviděl na prezentaci, tak teď tu řešit nemusí. A já předávám slovo. Děkuju. Tak já vás zkusím trošku zneklidnit, protože jako vám ukážu, že teda pokusím se vám ukázat, že jako poznat, jak zatočit s nějakým chemitrials a s alternativní medicínou, není to tak úplně jednoduchý, protože něco, co si myslíme, že máme k dispozici a co nám pomůže a pomůže rozpoznat, co je to a co je ono, tak ono nám to přestává tak trochu fungovat. Jsou s tím určitý problémy. Já doufám, že nakonec skončím až zase trochu optimisticky, ale na začátku asi, no, uvidíte sami. Takže věda, to je to, s čím se živím převážně, a to, čemu věřím nejvíc a co mám pocit, že většina z vás jako taky bere takovýto kritérium, tak jako má určitý problémy. Takový jeden problém, který se málo reflektuje, když samozřejmě vědci o tom vědí, nebo protože se to učili někde v nějaký metodologii vědy, nebo tak, tak to je to, ten problém, s kterým přišel Karl Raimund Popper. To znamená, máme nedokazatelnost, nic se nedá dokázat. My můžeme něco vyvrátit, falsifikovat nějakou hypotézu, řekněme, ale dokázat něco, tak to v podstatě nejde ze samého principu. Takže jako tohle odpapouškujeme, protože jsme to naučení, ale když potom zase dostaneme třeba k oponentuře nějaký článek, tak řekneme, no ale tady vlastně vy jste to ten váš design to nedokazuje, to, co tady na konci tvrdíte. No, jo, nedokazuje, protože opravdu konečný důkaz se nedá ukázat. Jo, my můžeme něco vyvrátit, a to teda, když se koukneme na kůnat, tak zase musíme dojít k tomu, že i to, co jako jsme falzifikovali, tak to musí být něco hodně jednoduchého, aby se to dalo falzifikovat, protože když je nějaká, zatím nějaká teorie trošičku složitější, tak už i tu falzifikovat zase v podstatě moc nejde. Takže tady máme ten jeden problém, ten evidence-based medicine, to je sice prýmá, jako zní to hezky a prostě to, ale důkazy nám nikdy nebudou dány, to v principu nelze. Ve vědě v podstatě dokázat taky nic nejde. No ale to je jedna věc, to bych nechal stranou, to je opravdu trošičku filozofie, ale zapomínat bychom na to neměli, že jako vždycky můžeme akorát rozhodnout, která hypotéza je pravděpodobnější a která je méně pravděpodobná a jestli teda mezi pravděpodobností pravdivosti téhle hypotézy a pravdivosti téhle hypotézy je tak velký rozdíl, že teda můžeme v praxi jako považovat tu jednu za správnou a tu druhou za špatnou, ale vždycky si musíme nechat takový zadní okýnko, vždycky uvažovat, že i to, co nám připadá a všem v okolí na 99,999%, že je pravdivý, tak je tam nějaký to promilítko a může se ukázat, že jsme vycházeli z něčeho, co nebyla pravda a tím pádem ten náš závěr celkově není úplně pravdivý. Takže tohle bych nechal stranou a spíš bych se podíval na takový pragmatičtější věci, co máme k dispozici, jakým způsobem se třeba, jakým způsobem si sdělujeme, nebo jak vědci docházejí k tomu, co je pravda a co není pravda, a jak si to sdělují navzájem. No, jako v minulosti, to byly v podstatě nějaký ty knihy z větší části, jako samozřejmě, jako věda nebyla masová záležitost, takže oni se ty lidi i znali, takže prostě si to mohli říct i na přednáškách a podobně, ale tím hlavním médiem zřejmě byly vlastně knihy. No, po nějaký době, já nevím, jestli spíš až to 20. století,
tohle hlavní médium přestalo být tím hlavním a stali se tím vědecký časopis. Vědci ty svý objevy, svět se zrychlil a nikdo nemá čas číst knihy, takže bylo potřeba nějakým způsobem komprimovat ten formát a většina těch poznatků se začala sdělovat v odborných časopisech formou originálních vědeckých článků. Ty články by měly procházet recenzním řízením, což je takový magický rituál, který teda z toho rukopisu dělá tu odbornou publikaci. Původně to bylo jako, to nemělo moc charakter toho magického rituálu, bylo to něco ryze pragmatického, prostě každý časopis měl nějakého editora, většinou opravdu respektovanou osobnost v tom daném oboru, který měl nějakou redakční radu. No a dohromady tenhle ten orgán a ten jako respektovaný vědec měli posoudit, jestli ten článek je zdravý nebo není zdravý, jestli má být publikovaný nebo nemá být publikovaný, jakou formou. A neměli to dělat jenom podle svého vlastního jako intuice nebo tak, ale měli tím hlavním jejich úkolem vlastně bylo vybrat vhodný recenzenty, ty, kteří tomu budou rozumět nejlíp, a ty anonymně, z hlediska teda toho, kdo napsal ten článek, měli posoudit, měli ukázat, zjistit, jestli tam nejsou třeba nějaké chyby a dát nějaké doporučení. A na základě toho doporučení se ty editoři tak nějak rozhodli. Většinou si vyžádali třeba ještě stanovisko toho autora, posoudili potom odpověď autora, posoudili ty námitky recenzentů a rozhodli, co se teda s tím článkem udělá. No, problém byl, že prvním velkým problémem časem se ukázalo, že je to docela dobrý biznis, že ty odborné časopisy, prostě těch institucí už bylo tolik, že ty odborné časopisy vlastně se docela slušně daly prodávat a dala se šroubovat tady, a peněz do té vědy šlo tolik, že se dala docela šroubovat cena těch časopisů, které se pak jako dodávaly těm knihovnám a těm institucím docela do vysokých hodnot, takže v podstatě cena, co zaplatili vědci za ty informace, za ty časopisy vlastně prostřednictvím teda knihoven, tak se začala blížit ceně za ten výzkum, aspoň teda v některých oborech ve fyzice asi ne, ale třeba v zoologii určitě jo. Prostě zaplatit ty drahý časopisy do knihovny byla čím dál vyšší položka, takže tak někde kolem roku 2000 už se lidi jako zbouřili, začali požadovat, aby teda se něco s tou cenou dělalo, aby teda jako, že už jednou společnost za ty objevy zaplatila tím, že dala peníze na tu vědu, tak proč má platit znova k tomu, aby se k těm informacím měla dostat, takže by vlastně se mělo za zveřejněnou práci považovat jenom to, co je taky volně dostupné. Minimálně po nějaké době, třeba půl roku poté, co to vyšlo v tom časopise. No, ono samozřejmě s tím souviselo, nebo to tadyhle ten požadavek přinesla existence internetu. Protože samozřejmě dneska dostat se k těm informacím do pevný papírový médium už není tak důležitý. Najednou tady byl prostředek a celkem se zdál legitimní požadavek, aby se k tomu mohli v podstatě dostat všichni. Samozřejmě problém byl v tom, že mezičase už toho prodeje těch časopisů a vydávání těch časopisů se zmocnili jako bohatý vydavatelství, a ty potřebovali, aby ty z toho velmi dobře žili, a samozřejmě dobrovolně by se toho asi se jim nechtělo se toho zbavit. No, začal tady růst konkurence k tadyhle těm pevným časopisům, to znamená ty open access časopisy, kdy teda platí autor za to, že tam odpublikuje ten článek, nikoliv ten čtenář,
ten si to pak najde na internetu zadarmo. No, původně, když to začínalo, já si to docela dobře pamatuju, tak ta cena těch, ty publikační poplatky, to byly jako stovky dolarů, ale vědělo se, že náklady na to jsou pod 100 dolarů, ale prostě pořád to bylo, se zdálo, že to bude výrazně prostě levnější. No, ty vydavatelství pochopili, že neubránějí ten původní komerční model a začali budovat tenhle ten model přes ten Open Access. No a postupně se jim podařilo vyšplhat ty ceny těch poplatků do takové výšky, že dneska už to nejsou stovky dolarů, ale úplně běžné sumy jsou mezi 2, 3, 4 tisíci dolarů za jeden článek. Takže už jsme v podstatě tam, kde jsme byli, v mnoha oborech náklady na publikování těch poznatků jsou větší než náklady na získání těch poznatků. A bude se to stupňovat, protože ty Open Access časopisy mají mnohem lepší, mají větší impact, přečte si je víc lidí, ocituje ty články víc lidí, takže se zvolna stávají vlastně jako prestižnějšími při tom posuzování výkonu vědy podle třeba impactu článku časopisu. No ale zároveň se to uzavřelo, stalo se to vlastně takovou jako záležitostí jenom pro bohatý. Jo? Opravdu v mnoha zemích si zaplatit publikační poplatek do nějakého slušného časopisu se stalo téměř nemožný. Samozřejmě naprostá většina těch časopisů proklamuje, že lidem z chudých zemích odpustějí část těch poplatků nebo úplně celý poplatky, ale když se kouknete, co považují za chudý země, tak zjistíte, že to spektrum je tak nízký, že to jsou ty země, kde se žádná věda nedělá. Opravdu v současné době přece jenom Sudánu mají třeba nějaký jiný starosti, než publikovat dělat nějakou vědu. Objevily se samozřejmě další problém, predátorský časopisy, to znamená časopisy, které opravdu na tom čistě jenom parazitují a všechno to dělají čistě jenom pro výdělek a úplně zrušili recenzní řízení, nebo ho jenom simulují, že existují a bombardují vědce spoustou žádostí o rukopisy, že jim je tam vydají. Oni je tam vydají, ale je to zase velice drahý, určitě se časem najdou i levnější, takže konkurence na tom poli je docela vysoká. Nicméně je to podvod, jo, to je v podstatě jako, tohle není ta cesta, jednak to může zaplevelit, za ty peníze si tam každý může publikovat, co chce, a jednak to zdržuje normální vědce, protože prostě plná e-mailová schránka žádostí o rukopisy, denně toho několik přijde a člověku to trvá určitou dobu, než zjistí, že je to zase jenom predátor, aby prostě nepřehlíd, když šlo o vyžádaný článek třeba z Trends of Parasitology nebo něco takového. Člověk si to musí přečíst. Naštěstí se to docela dobře pozná, protože tyhle predátoři mají zájem na tom, aby ten adresát poznal, že se jedná o predátorský časopis a mají na to domluvený takový tajný heslo. Snadno se pozná, oni vždycky dělají, že ten časopis se jmenuje velmi podobně jako nějaký zavedený prestižní časopis, takže dostat se k tomu, že se jedná o predátora, není tak úplně jednoduchý poznat to podle názvu, ale pozná se to podle toho, že řeknou, že zrovna teď opravdu musíme dokončit číslo a musíte nám to poslat do 14 dnů. Z toho to je jako signál, tím řeknou tomu adresátovi, že to neprojde recenzním řízením. Oni to nemůžou říct natvrdo, ale když to řeknou takhle, tak ten, který mu to nevadí, který o tomhle jde, tak to tady toho pozná. No, problém další je, že se rozvinul, že se začala měřit výkonnost vědy a začala se měřit jediným, co asi, nebo dvěma věcma, co je objektivní, počet vydaných publikací a řekněme ohlasy na ty publikace, na citace.
ale primární zatím přece jenom je počet těch vydaných publikací, což strašně moc podněcuje lidi k tomu, aby publikovali hodně článků, i když třeba nemají v podstatě moc co říct. Navíc věda se fakt stala masovou, a to nejen v těch tradičních zemích, kde teda věda vždycky prostě se rozvíjela, ale objevila se spousta zemí, kde jako se do té doby věda dělala opravdu velmi málo nebo vůbec a nepublikovalo se v pořádných časopisech, tak najednou prostě jsou zaplavené redakce dobrých časopisů kvalitními články třeba z Iránu, z Turecka, to naštěstí teď asi přestane, a z Indie, z Číny. Jsou to kvalitní publikace, jako, které jako by si zasloužili tam být publikovat. No jo, ale kapacita těch tradičních vydavatelství, i když jsou třeba internetový, tak jenom zprocesovat ty články, tak prostě na to nestačí. Těch článků je moc. Takže výsledkem byl třeba to, že se vlastně rozpadl opravdu ten tradiční peer review systém. Dřív bylo, že skutečně, když dostali do toho časopisu rukopis, tak to poslali recenzentům a na základě recenzního řízení rozhodli, jestli jo nebo ne. Dneska už to tak není. Dneska v 60-80 případech si myslím, mě těžko říct, ono v různých oborech to bude různý a podle toho, co člověk konkrétně dělá, tak to taky jako se bude lišit. Ale v podstatě ve všech časopisech, i v těch průměrných nebo těch méně kvalitních, už nejdřív to projde rozhodně nějakou technickou prohlídkou. Já říkám, že to tam zkontroluje vrátné, jestli to náhodou nepřišlo z Turecka nebo z něco takového, nebo jestli je to prostě nějaký technická kontrola tam určitě projde. To. Potom se na to podívá editor nebo člen nějaký v té redakční rady a u těch 60% k tomu, co se k němu dostalo a stoupá to procento, tak to pošle zpátky bez recenze. S tím, že je to možná kvalitní článek, ale oni těch kvalitních mají moc a musí prostě vybírat ty úplně nejkvalitnější. Takže to vůbec neprojde recenzním řízením a vrátí to zpátky. Což je problém docela velký, protože to je síto takový. To znamená, že prostě fakt může projít jenom to, co je standardní. Jo? Jakmile něco vybočuje, ať už dolů, což je jako, že to nezajímavý, tak to je dobře, že to teda třeba neprojde. Ale i když je to třeba nějaký příliš jako mimo rámec toho, co se zrovna dělá, tak se taky vrátí. Neprojde to tímhletím filtrem. Co projde tímhle? A i když to projde tímhle filtrem, tak je tady další problém, který souvisí s tou masovostí současné vědecké produkce. To je nedostatek recenzentů. Mně dřív chodilo prostě, já nevím, jedna žádost o recenze za čtvrt roku nebo tak. V současné době je to spíš tak, že přijdou 3, 4, 5 žádostí do měsíce. A to znamená, jako udělat recenzi, to znamená jako minimálně půl dne práce. No, když to má člověk udělat jako důkladně. To se nikam nepočítá, ta práce, ale že by za to nikdo nic nedostanu, za to žádný kredit, žádný peníze, nic takového. Prostě z altruismu mám napsat recenzi na nějakou publikaci. To samé se ve větší míře zřejmě děje těm vědcům z těch velkých univerzit, jo, těm zavedeným, ve větší míře. Věřím, že prostě tam denně jim přijde jedna žádost o recenzi. Takže i kdyby to se jednalo o altruisty, což možná někdy jo, ale i kdyby prostě většinou asi ne, ale i ty největší altruisti na to nemají. Takže musí odmítat ty recenze. Takže buď ten editor, i když chce tenhle ten článek dostat někam, tak nesežene recenzenta. A nebo prostě bere úplně neznámý lidi, koukne se, co tam se cituje, jaký články jsou citovaný v tom rukopise a
bere jednoho toho spoluautora za druhým, takže nakonec to pošle tamhle nějaký studentce, která momentálně na mateřský dovolení a už nikde vědu dělat nebude, protože více jak polovina to platilo před 10 lety, dneska to bude ještě víc posunutý, víc než polovina men, který se objevějí na odborných článkách, tak se tam objevějí ve vědecké literatuře jenom jednou. Jo, že prostě náhodně byl to student a dělá už teďko něco úplně jiného třeba. No. Takže to pošle někomu, zkouší jedno za druhým, až někdo teda jako se uvolí, že napíše recenzi. Takže velmi často se setká, kvalita těch recenzních posudků prostě podle toho pak vypadá. Jo? Měli to dělat lidi, kteří měli být špičkama v té dané konkrétní oblasti. Dneska to dělají prostě rozhodněné špičky. Prostě ty, kteří jsou ochotní nebo mají čas. Další problém, díky tadyhle tomu, kdo to teda přijme nakonec, opravdu buď teda nějaký ty, kteří mají ten čas, který to potěší, že teda najednou má napsat tadyhle odbornou recenzi na nějakou vědeckou práci. A nebo v podstatě lidi, kteří znají toho autora. Ať už je to kamarád, s kterým tamhle jako si povídali na kongresu, na party po kongresu, nebo který ho zná jako svého konkurenta, který ho teda je potřeba nějakým způsobem zdusit, nebo se aspoň podívat, co zrovna dělá. Jo, takže dneska v podstatě to, co rozhoduje, jestli projde nebo neprojde vůbec recenzním řízením, tak o tom rozhoduje protekce. Ať už protekce přijímá, že se zná toho osobně, toho dotyčního, nebo nepřijímá, že je teda z nějaký třeba zavedený skupiny, zavedený laborky a podobně. No a tohle by ještě nevadilo. Nebo nevadilo, vadilo, ale stala se ještě horší věc. Přestala nám díky té masové vědě nám přestala fungovat statistika. Proč? No, statistika nám říká, s jakou pravděpodobností nám vyjdou takhle podezřelý data, v případě, že tam žádný efekt není. Jo, prostě kouknu se, že tolika a tolika pacientům pomohly homeopatika, tolika a tolika nepomohly. Koukneme se, když těm, co pomohly, taky třeba 15 pomohly, 10 nepomohly, tak jestli to mohlo být náhodou. S jakou pravděpodobností takhle divný data, takhle divně nám to vyjde, že teda to pomůže víc lidem, než nepomůže, tak s jakou pravděpodobností nám to vyjde, když tam žádný efekt nebude. No jo, ale to platí pro jednu studii. Když se těch studií udělá 100, tak najednou to přestane fungovat. Prostě z těch 100 studií, alespoň třeba v 5% vyjdou takhle divný data, a nebo ještě divnější, aniž by tam byl jakýkoliv efekt. No a těch 95% studií, které ukázaly, že tam žádný efekt homeopatik není, tak ty skončí v šuplíku, protože to je nezajímavý. To se nepodaří dneska dostat do žádného časopisu, protože prostě jako se přece nebudu publikovat negativní výsledky, to přece není zajímavý. A dostanou se tam těch 5%, který ukážou, že tam je efekt. Já jsem zvolil homeopatika, protože se tady o tom mluvilo, ale to je úplně ve všem. Jo? I reální fenomény, nebo fenomény, které by mohly být reální, tak jako člověk neví, jestli prostě nemůže věřit cizím publikacím. Jo? Protože neví, kolika lidem to vyšlo přesně naopak. Tak všecko špatný až dosud, naštěstí objevují se určitý zase pozitivní výsledky. Nějaký lidi, věci nejsou hloupí a uvědomují si, že je to malé. Takže to, čím se proti tomu snaží bojovat, je třeba požadavky na to, aby se dneska zveřejňovaly i surový data ke všem těm studiím. Což by měl být naprostý standard tím, že technicky už je to možný, že se to prostě může pověsit na
Figshare nebo na nějaký takovýhle veřejný databáze, tak by to mělo být samozřejmost, aby si to ty lidi mohli zkontrolovat. Požadavky na preregistraci studie. Že se, než vůbec začnu dělat studii, tak řeknu, že chci dělat tuhle studii, chci studovat tuhle tu konkrétní hypotézu, no a potom časem odpublikuju, jestli to vyšlo negativně nebo pozitivně. Jo, protože jinak já můžu rozjet 100 studií, všechny mi ukážou, že to tak není, a já potom odpublikuju jenom ty studie, které ukázaly, že to tak je. A prostě úplně můžu otočit to, co mi ty data říkají. Takže tadyhle ta preregistrace těch studií je strašně důležitá a hypotéz. Co se objevilo, no, ten pirátský přístup k tadyhle tomu, k těm k publikacím, nebo jak tohle vyřešit, ten problém s těma publikacema, no jedna věc, objevily se třeba preprintové archivy. Ve fyzice už dávno zavedený, teď se to objevuje v dalších oborech, třeba bioarchiv a tak, kdy teda se tam dávají ty rukopisy ještě předtím, než se vůbec pošlou do nějakého časopisu jako rukopis. Takže to neprojde recenzním řízením, nepočítá se to tomu vědci do toho vědeckého výkonu, ale je to někde k dispozici té celkové vědecké obci, takže když někdo pak dělá metastudy, tak si může najít i tady to. Ono je to výhodné i pro toho vědce, který to tam dá. Ono se to sice nepočítá jako do vědeckého výkonu, ale co se bude počítat, tak to jsou ty citace tady do těch preprintů. A ty se skutečně citují. Jo? Takže prostě ty citace člověku nabíhají. Takže se to určitě vyplatí i pro toho jedince, který to tam dá. Myslím si, že docela velkou šanci mají vědecké sociální sítě napojené na ty preprintové archivy. To znamená, že se vlastně diskutují nerecenzované rukopisy, se recenzují dodatečně, že k tomu ty lidi potom píšou to svoje vyjádření, co si myslí, že je tam dobře, co si myslí, že je tam špatně a tak dále. Tohle si myslím, že časem by mohlo jako docela napravit tu nešťastnou situaci v té dnešní vědě. Vznikají i nějaký další publikační modely, třeba PeerJ, přele doporučuji vaší pozornosti, kdy dotyčnej zaplatí, dneska je to několik stovek dolarů teda, a celý život pak má právo v tom časopise už zadarmo publikovat podle toho, jaký předplatný si udělá. Za 500 dolarů je to, myslím, dneska, nebo za 600, do konce života jakýkoliv počet publikací, s tím, že oni procházejí normálním recenzním řízením. Jo? Ale už tam nejsou ty velikánské náklady. Jednorázově se zaplatilo a pak už se platit nemusí. Bohužel zkrachovalo Axios Reviews, který v únoru skončilo. Tam člověk poslal svůj rukopis, oni sehnali 3 nebo kolik recenzentů a ty napsali k tadyhle tomu recenzi a poslali to vybraným časopisům, už jako, že to prošlo recenzním řízením. Buď ten časopis si mohl říct, ha, beru to tak, jak to je, nebo si dal ještě vlastní recenzenty a zjistil, jestli to třeba je v pořádku, ale už měl k dispozici nějaký recenze a z mý zkušenosti vyplývalo, že byly kvalitní. Bohužel se ukázalo, že vědci jsou velice konzervativní a měli příliš málo zákazníků, platilo se za to asi 250 nebo 150 dolarů, tuším, nejsem si teď přesně jistý, za tadyhle z toho, že dodali 3 kvalitní recenzní posudky, které opravdu byly užitečné docela, aspoň s tými zkušenosti. Ale bohužel zkrachovali. Nově vznik ten BioArchiv, což řídí, nebo co má pod palcem Cold Spring Harbor Laboratory, kam je možný ty preprinty posílat. No a
No a to je asi tadyhle to všechno. Teď bych to měl nějakým způsobem uzavřít. No, světýlko na konci tunelu. Já si myslím, že jsou dvě cesty. Jednak je třeba začít regulovat, opravdu bohužel regulovat ceny u těch elektronických časopisů. Je naprosto absurdní, aby publikace článku stála 3-4 tisíce dolarů a jsou i dražší. Prostě to je opravdu čistě jenom filtrace penězma. No, že se tam pustí jenom ty bohatí. Druhá možnost, a myslím si, že ta je reálnější, vykašlat se na recenzované publikace, opravdu to dávat do kvalitních dopřevedených preprintových archívů s tím, že by je potřeba upřednostňovat ty, kde umožňují to dodateční komentování těch článků. No a rozhodně začít měřit vědecký výkon něčím jiným než počtem publikací, docela reálný mně připadá počet těch citačních ohlasů. Takže děkuju. Tak, děkujeme profesoru Flegrovi za přednášku o tom, jak to vypadá v dnešním světě vědeckých časopisů. Máte nějakou otázku? Tak. Já bych se chtěl zeptat, jakou šanci dáváte tomu, že by se do té vědecké činnosti zohlednilo i právě to, jak recenzuje, a jestli myslíš na nějakou budoucnost. A případně, jak vidíte to, jestli by se třeba udělala nějaká alternativa právě k tomu indexu a impact faktoru, jestli je vůbec dosažitelný udělat něco lepšího, co by mohlo fungovat, co by prošlo, schválit na takhle. No, tak od toho konce, jak, já si myslím, že ten H-index je docela dobrý měřítko, protože jako ukazuje, kolik prací bylo hodněkrát citovaný, špatně to ten dotyčnej si sám sfalšuje nebo sám nafoukne tím, že by prostě citoval svý vlastní práce a podobně, ale podle mě to řešení není. Kdybych si měl vybrat nějaký index, tak počet citací za minus počet autocitací. Jo, to si myslím, že by se zkreslovalo ještě hůř, ale asi i to by šlo. Muselo by se to možná dělat chytře a hledat tam takovýto vzájemný citování a podobně, což dneska ty technické možnosti na to jsou. Co byla ta první otázka? Byla taky dobrá. Ta první otázka byla na to, jak by se podle vás dalo zhodnotit právě to, když člověk bude dělat ty reviews, který... Jo, ano. I na to už existuje model, tuším, že se říkají Pablons, nebo tak nějak, nevím, kdo to má pod palcem, ale člověk, když napíše recenzi, tak jim tam, oni mu poděkují z toho časopisu, tak se přepošle to poděkování tadyhle téhle organizaci, ta to pověří, že tam opravdu napsal recenzi pro ten časopis a evidujou, kolik bodů vlastně získal ten dotyčnej tím, že psal recenze. Myslím si, že jako by to mohlo mít šanci, ale nevím, jestli to taky neskrachuje. Já prostě tomu fandím, stejně tak jako fandím PeerJ, koukám, kdy se najde něco rozumného, co by mohlo fungovat, a byl bych nerad, aby to i moji, díky mý pasivitě zkrachovalo, takže tadyhle jako poctivě jim to tam přeposílám a nechávám se tam zaevidovat, myslím si, že by měli všichni, ale jestli se to ujme a jestli to budou lidi pak používat, těžko říct. Já bych to navázal na ty sociální sítě. Já si myslím, že když člověk komentuje nějaký článek, třeba dává nějaký svůj názor pod nějaký článek, který byl je třeba v nějakém preprintovém archivu, tak by ten dotyčnej měl mít, ten jeho příspěvek by měl mít váhu nějakou, která by byla úměrná počtu třeba publikací nebo počtu recenzí, který on měl a v jakých časopisech. Jo, že by mělo jako se evidovat ta kvalita
pravděpodobná kvalita toho vědce a podle toho vážit ty jeho příspěvky. Myslím si, že by to mohlo zlepšit i celkově to postprodukční, jako postpublikační recenzní řízení, kdyby prostě bylo vědět, by bylo, a če by věděl, který teda ty námitky má číst a který ne.